Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a sekt. A na světové náboženství jsme dlouho neměli čas. Víte, že sekty si tady rozjeli svoji vlastní hru. A dneska v tom vlastně pokračujeme, protože úplně ve stejné době, kdy vrcholí vlastně vyšetřování proti mně a dalším lidem ze slovenské prokuratury ohledně Alatra, ve stejné době, kdy na mě přibývají trestní oznámení z jiných sekt, že jo, teď jsem šel kvůli rezonanci, 8 trestních oznámení, prostě každý člen prostě sekty si tam dá jako jedno trestné oznámení. A do toho vlastně přišlo, už jsem o tom natáčel, výhrušky od vlastně té charitativní organizace, kterou vede člověk, který byl úplně prokazatelně až do, prostě dokud ta organizace tady byla oficiálním mluvčím pedofilní sekty Děti Boží. A vlastně i ve vedení jeho spoluzakladatel, to jsou všechno lidi, kteří jsou z této sekty, jo, prosím vás. No a víte, že jsem o tom natáčel, já jsem neříkal jméno té organizace nikde zde, ale poukazoval jsem na to, jak si to můžete dohledat. Já jsem už předtím upozorňoval, že všechny tyhle ty sekty koordinují svoje útoky. Já to mám dokonce potvrzený, protože některý představitelé nových náboženských hnutí, který někdo by požil za sekty, tak se jim prostě tady pan M, který vede tu organizaci, kterou teda tady, já nevím, jestli teda mám jmenovat, ale vlastně můžu asi, když to tady je. Tady text, je to přímo z webovky organizace C4C, která se nazývá Chance for Children. No a tady ten vedoucí tady se ozývá všem možným lidem, aby samozřejmě to s nima koordinoval. No a některý z těch lidí prostě očividně nejsou proti mě tak nastavený, takže mi ty informace o tom řekli. A přišlo to z několika strán hned. Takže to mě docela zaujalo, no ale nepřekvapilo. A oni zatím nikde nevydali nic oficiálně, jo, tuhle ta organizace proti mně, ale když jsem si to Google, ne Googlem prostě, ale jinýma vyhledávačem, možná DuckDuckGo třeba podobně, tak jsem zjistil, že oni jako si tam připravili několik URL linků, na kterých, který už vyjdou ve vyhledávači, jakože tam je článek o mně, ale nejde roztrknout, pak se to zobrazí, že tam není. Ale já jsem našel díky prostě nějakým takovým věcem, prostě jeden z těch článků, který zapomněli nějak jako skrýt před vyhledávačem a propsalo se to tam. A je to prohlášení této organizace. Chance for Children rozhodně odmítá lživá, pomlouvačná a zcela absurdní obvinění, která proti ní na sociálních sítích šíří Jakub Jahl. Tedy já. Vzhledem k tomu, že tato trestná činnost významně ovlivňuje chod sdružení, podala Chance for Children dne 4. září 2024 trestní oznámení Policii České republiky, Národní centrále pro boj proti terorismu, extremismu a kybernetické kriminalitě, pro křivé obvinění, pomluvu a šíření nepravdivých informací. Sdružení také připravuje občanskoprávní žalobu. Chance for Children je neziskové, nenáboženské, dobrovolnické sdružení, které podporuje děti v nouzi, znevýhodněné nebo nemocné děti. V žádném případě nejde o náboženskou skupinu, kult nebo sektu, zastřešovanou politiky, policií nebo akademiky, jak nepravdivě tvrdí absurdní tvrzení Jakuba Jahla. Sdružení pomohlo tisícům dětí a poskytlo finanční podporu, služby a materiální prostředky více než 220 institucím v celkové hodnotě přesahující 850 milionů korun. Za téměř 25 let existence sdružení. 25 let? To je strašně zajímavý, protože oni ve skutečnosti těch 25 let tady nejsou. A strašně zajímavý, že mají ještě jinou verzi, kde původně říkali za 15 let jako svý existence. To je hodně zajímavý. Protože ve skutečnosti, když se podíváte, tak oni oficiálně vznikají okolo roku 2006. A pokud říkají tady, že 25 let existence sdružení, no tak to tam počítají i té minulé inkarnace toho stejného sdružení, vlastně nebo jako ono mělo jiný názvy, sídlilo na stejné adrese a mělo stejné vedoucí. A to, když přiznají, že East European Mission jsou oni, což přiznávají taky kromě jiného na těch webovkách jinde, tak je to jasný, protože
To už vím oficiálně, že jsou přesně oni. A já jsem vám reportoval, že přímo pana M jsme našli toho vedoucího zakladatele tuhletý organizace přímo jeho adresu v časopisech té pedofilní prostě sekty v jejich no, materiálech a tak dále. Takže je to docela zjevný. No. Chance for Children se kategoricky staví proti jakýmkoliv formám zneužívání dětí a zaručuje, že veškerá její činnost je v souladu s principy ochrany dětí a legislativou ČR a EU. Pravidla bezpečnosti a ochrany dětí, kterými se řídí, jsou k dispozici na jejich webových stránkách. Krásný. Spolek pravidelně zveřejňuje výroční zprávy, účetní uzávěrky, další dokumenty, transparentně zveřejňuje jména svých statutárních zástupců, vedoucích pracovníků, zaměstnanců a spolupracovníků. No, kvůli tomuhle případu záhadně skryli ten svůj tým rozsáhlej s krásnýma nechutnýma ilustracema z těch webovek. To mi přijde docela jako taky zajímavý v tom kontextu, protože věděli, že se v tom hrabeme. Žádná z těchto osob nebyla nikdy vyšetřována, obžalována, stíhána ani jinak sankciována v důsledku v souvislosti s delikty naznačenými křivými obviněními Jakuba Jáhla. Všechny tyto skutečnosti lze ověřit ve veřejně přístupných materiálech nebo přímo u subjektů, zejména dětských domovů a zdravotnických zařízeních, se kterými sdružení spolupracovalo a spolupracuje. Na druhou stranu považujeme za nutné připomenout, že autor příspěvku Jakub Jáhl, zakladatel satanské církve, známý též jako Jakub Sobek nebo Mbuju, je podle veřejně dostupných zdrojů a oficiální zprávy z ministerstva vnitra osobou s extremistickou minulostí, která byla pravomocně odsouzena a je stíhána pro řadu trestných činů. A v současné době čelí několika trestním stíháním a je také vyšetřována na mezinárodní úrovni. No to my víme samozřejmě, mezinárodní vyšetřování Alatra, výborně. Chance for Children se bude proti křivým obviněním Jakuba Jáhla, motivovaným pravděpodobně pokusy o získání finančních prostředků prostřednictvím placených platform a výzvami k podpoře bankovního účtu se sídlem v Bulharsku, bránit všemi dostupnými právními prostředky. To je fantastický. Helejte se, je vidět, že tahle válka taky nějakým sem vrcholí. Oni se tam připravili, ale myslím si, že se možná teďka trošku lekli kvůli tomu, co se děje ohledně toho antikultu. Je to taky vidět v tom, že v té české zprávě, oni mají několik verzí tohohle, a když si to hledáte v tom vyhledávači, tak vám to tady vyjde. A tam to přímo mají takhle kolikrát nazvaný, že jsem vlastně extrémní antikultovní aktivista. Jo, to už mi připomíná, já jsem si takhle mě poprvý pozor nazval. Ne, nazvali mě takhle sekty, ale pan Vojtíšek, když jsem začal ty sekty kritizovat. Vlastně jakože v tom článku jednou prostě mluvil o těch hrozných prostě antikultovních aktivistech, který to celý jako takhle rozvířili. No, protože do té doby měl klid ohledně sekt, že jo, nikdo se o to moc nezajímal, když už tak šli za ním. No a takže jsem si tehdy udělal, když mi vlastně sekty nechali smazat channel, tak jsem si udělal takovýhle channel s názvem Zlý antikultovní aktivista. Ale to je prostě úplně neuvěřitelný, že já jsem to tam takhle ze strany použil a to prostě jede teďka. Teď budu už jenom extremistický antikultovní aktivista. No. A pozor, tady prohlášení. Tady zase a tohleto prohlášení právě ještě nejde rozkliknout. Stránka nebyla nalezena, ale tady přes ten DuckDuckGo vidím Jáhl cílí na C4C. Vždycky ty se taky schválně říkají, píšou Jáhl. Nevím, už někde píšou moje jméno správně, které extrémně poškozují pověst C4C, tvrdí, že C4C je infiltrováno pedofilní sektou. Do toho zveřejněného oficiálně to nedali. Jeho tvrzení jsou plná lží a ze senzace chtivých nepravd. Jejich cílem je negativně ovlivnit pověst organizace a jeho zakladatele a přitáhnout pozornost čtenářů. Strašně rád bych si tenhle celý článek přečetl. Mají tady i různý anglický další verze, který taky nejdou najít a kde zase mají jiný výborný hlody. No, na to si prostě budeme muset počkat. Myslím si, že oni si to hlavně připravili, aby to mohli rozesílat lidem jako nejdřív tak po tajmu, aby s tím ještě nevyrukovali a pak, až budou potřeba, tak s tím půjdou veřejně. Tak doufejme, že tuhle tím taky trošku jsme jako je předběhli. Asi nečekali, že úplně najdem. No a je to prostě tak, no. Víte co, teďka se to prostě semele. A já jsem na to ready, protože všechny ty informace, které vám zveřejňuji v těch videích, vždycky lze ověřovat. Je to snadný, předávám to i policii, předávám to dalším lidem, úřadům. Takže já doufám, že se to nějakým způsobem pohne s těma sektama. Držte mi palce, děkuju vám všem a těším se na vás zase příště.